CCčko. David Tomek má v patách, jestli to takhle má tak a posuníte to 96 km hodně, podání této dvojice. 7,5 vlčáků tady dál, celý zóny. Tak byly to dvě hauska, tak doufejme, že to je první 48 km pro každého kruhu. Ale samozřejmě děláte legraci, 90 bylo pro to rychlejší. To hraje. Další vejcoviši, podání další rodinné posádky, seminárový. Pepa k sebe rám, Pepkou. Krásně hození bokem. Jasně, slyším vás pískat. No a ucílené Evo právě vyrazilo. Že se můžeme těšit na další krásný výkon. Takže 99, to by mohlo jít za chvíli přes stovku. Ale my jsme zvědaví na to luční, nádherný rančový Porsche. To tady dneska nic neudělal. Dnesky nám vyrazili, dále už trochu zemtě morečka. Podle informací, že jsem tady tak ráno počítám, tak je nějaký problém s kolem, ale tam se povedlo všechno opravit, víte, že vyjedou. Ale možná... Ale možná už nejedou. A jo. Nějaký problém tam mám. Tak, to jsou korá... Tak, to může vytvíkat, jak to dále. To jsou korá, tam trošku poštěvknul ten bačík. To nemůže rozjet, tak to je. No je to krásný vidět, takže pokračujeme super cečko s vámi, i když už to není úplně nejnovější kára, právě proto je to možná o to zajímavější, pro spoustu z vás určitě nostalgie. No, my už máme první výsledky, stáčí rychlostní zkoušky, no a vidíme, zadáme, že už toho všechno nepřekoná, Martin Vlček čas 6.56. To znamená, že zkoušku už vede o 25 sedy, to je ve krátké soutěži už docela hodně. Vlčka zatím označil mý čtvrtí Richard Gonda. Ty krása. Je to těžký počátky, když tam to počítá. Radar 30 km na to Porsche. Je to šlapeš na to, ale když kola propulzujou, tak rychlí časy se z toho dávají v době. Tak, mezi nám na start točí Michal Černý. Michal je naradilé, 24 další Mitsubishi. No, kde je to 24 plody, 25, no ale... Vidím obrovský krok další krásným klikem. Taky odčesaný drhnu od jiného mohla jít další do kola. A teď tam stojí na startu. A teď budou dále probíhat ten tuto poseberát nádherným klikem s Mitsubishi. To tak. A Marek Vlček asi úplně nechtěl, takhle ze široka, ale aspoň čtal to, kteří prohlídnou blízko. Na driftera.